Velká část komunikace v ulici Slánská v Pražských Hřepích prochází výraznou proměnou. Vedle výstavby nových protihlukových bariér se pracuje také na zdejším mostě. Tento most musí projít kompletní opravou. To znamená, že budeme měnit hydroizolaci, celkové odvodnění, tak aby do mostu nezatékalo, bude se měnit povrch vosovky, bude se měnit zábradlí, bude i sanace spodní stavby. Jedná se o předpjatou konstrukci, což znamená, že je také jedna z těch rizikových. Proto opravdu i zesilujeme části nosné konstrukce, která je součástí mostu. Řidiči nyní musí počítat s dopravním omezením. Nyní uzavíráme pouze jeden směr od ulice Plzeňská. Bude se rekonstruovat vždy po částech, dopravu převádíme do druhé části a nepočítáme s tím, že bychom most kompletně uzavírali. Důležitou součástí kompletní rekonstrukce mostu je především pro místní obyvatele budoucí nový povrch vozovky. Bude navazovat tichý asfalt na to, stejně jako bude v tom směru, kde je protihlukovka, to znamená, že tichý asfalt by měl být v celé své délce na Slánský, což je pro nás úžasný. Myslím si, že budeme mít vlastně za 2 roky z brusu novou komunikaci Slánská, která bude bezpečná, bude to sloužit na dlouhé roky. Celková rekonstrukce mostu ve Slánské ulici by měla trvat do konce roku 2020. Přesné termíny dopravního omezení bude TSK postupně upřesňovat. Kristýna Svobodová, Televize Praha.